Dobrý večer, vítejte na pravidelné pozápasové tiskové konferenci, jako vždy. Hodnotí nejdříve tady nás čtvrtá. Dobrý večer. Tak se to, že první den střídání v tom zápase jsme měli špatný. Rozhodli jsme se v tušním pásmu, ale po ztrátě ve středním pásmu nás vůbec nespatně dostal první šanci. Dostali jsme nula. Dostali jsme do naší přesilovce. No, bohužel se nám poslali po budují a sebou, že musíme se na to dát pozor. Ale bylo super, že jsme se vrátili do toho naši přesilovkou, jsme se toho zkusili na 2-1, která se mohli nepozdět nevím do trestní střílení, jo, když jsme se mohli dotáhnout nějaká dva, ale myslím, že v podstatě ten výkon v té první třetině je velmi dobrý v naší straně. Musím se útočný pás, nevím, jsme soupeře. Druhá třetina, tam prostě se pasáme, ta jsou spoustu ztrát, jo, na útočných nutrých, v nových čarách, jo, u nás pás, prostě jsme něčí povali, to touče ven, my jsme se dostávali do tlaku, super nás tam dostalo do tlaku, 3-11. A třetí třetina si myslím, že tam do té třetiny no, bylo vlastně, myslím, že dobrý. Důli jsme dali, jste nám zabrali, jsme točili jsme ten zápas. A poslední 12-13 minut si myslím, že jsme hráli velmi dobře. Systémově je velmi dobře, jsme super nepouštěli k nám do pásma. Jsme se dali obětavě a do toho jsme všeho poděkoval. A myslím, že tady budou věc skvělý tři body, protože tady se jenom hrozně těžko. Díky, domácí trenér Hans Dieter Hodnický. Tak já bych souhlasil s tím, že přestože jsme vedli první třetině 2-1, jsme rozhodně nebyli lepším, kdyby se hráli výborně. Si myslím, že ta hra, dejme tomu, byla vyrovnaná ty dvě třetiny. Ale prostě to utkání rozhodnou takové věci, taková jakoby nevyspělost naší faul, jeden mimo hru, jeden vysoká hokejka, druhý gol pro takový, jako mě to přijde jako naivní, prostě nevyspělý je to, hokejově nevyspělý. Okamžiky jsme tam udělali, který prostě Pardubice potrestali.